Přátelé, kdo pak je tu teď? Tady je Andrea, já vás zdravím. Já vás taky, slečno nebo paní? Paní. Ano, paní Andreo, dobrý den. Já se jenom chtěla říct, že my nemáme takové jakoby setkání, protože my jsme z vesnice, kde je škola jenom do 5. třídy a pak jsme už šli do Zlína. Aha. Každý měl nějakou svoji třídu a tak už se to setkání nějak nedávalo. Mm-hmm. No ale nicméně v té vesnici jsme šikovní. Já tam teda teďka už nejsou a jsem vedle. Ano. Ale založil se takový spolek. Ano. A ten spolek pořádá různé akce v té vesnici. Takže chtěla jsem jenom k té paní předtím říct, že opravdu to žije na té vesnici. Říkají si Staří blázni Racková. Staří jak? Staří blázni Racková. A to je ta dědina, se jmenuje Racková? Racková. To je hezky. A jsme to prostě 70. ročníky, prostě mm-hmm. takový silný ročník. No to jo. A napřed se to udělalo tak, že se bude pořádat jenom taneční zábava. Mm-hmm. Pak se tam udělal k té taneční zábavě i bazén, se přivezl plážový volejbal, se udělal akce pro rodiny a teď už je to tak, že už se dělá jakoby nějaké pochody na Brdo a různé vycházky, takže jsou i takové akci, plavba po kanále, oni byla Baťovském vlastně. A to takže jsou všechno teda ti, kteří bydlí v té Rackové? Ano, a jejich jsou kamarádi třeba i můžou, nebo je to všechno výhradně místo písně? Ne, myslím si, že i kamarádi, protože já jsem teďka ve vedlejší vesnici, já jsem tam žila asi 15 let, teď jsem ve vedlejší vesnici a podmínkou je jenom zakoupit si tričko s tím logem a už jste člen. No. A mají vlastně i trička, mají samolepky, mají všechno, mají bomba. I své webové stránky. Vlastně, já poslyšte, takže Andreo, a kdo se o to stará? To už je potom teda vysloveně sofistikovaná práce. No, já myslím, že tam je úplně nějaký základ těch kluků, kteří jsou 75. ročník a jeden z nich tam v té vesnici má hospodu. Aha, a napřed se ukázalo, že asi budou jenom nějaké akce, ale pak když ta hospoda hořela, tak se ukázalo, že nebudou jenom akce, ale že se i ta pomoc vlastně jakoby ukázala, že všichni se sešli a tu střechu opravili. A jako hořela, opravdu hořela, jo? Ano, opravdu hořela, opravdu, protože on má vedle toho autodílnu. Aha. A tak mu to opravdu skočilo. Hořelo. No jo. A jeden z toho spolku je i hasič ve Zlíně, takže už tam byl a všichni zase dali dohromady, opravili střechu. Tak a to je paráda. Vcházet, takže je tam i ta pomoc, je tam i ta soudržnost a fakt to tam funguje, jako musím říct, moc to hezky, výborně, jako moc hezky. Jak často se scházíváte takhle? Já tam nepatřím do toho spolku už. Vy nemáte tričko, Andreo? Ne, nemám tričko. No to jste mě překvapila teda. Ne, nemám. Účastním se některých akcí, ale tričko nemám. Safra. A schází se, teďka byl Košt Slivovice nedávno v té hospodě a teďka ta zábava bude zase v srpnu, na 18. srpna je naplánovaná zase ta akce. A jinak ano. Je to vždycky tak, jak oni něco domluví, třeba na 1. máje je akce ten výšlap, anebo na Nový rok se někam jde. Prostě, aby se nesedělo doma, protože to jsou takové no, jasně. svátky, nesvátky, kdy to svádí k tomu, aby se sedělo doma, tak aby byla nějaká akce. Aby tak se něco dělo, přesně tak. Přesně, tak jsou mladíkovní, že to prostě dělají i pro ty rodiny, i pro ty děti. No a vlastně tak 76. ročníky, to jsou mladěši ještě, že jo, třeba někteří ani nemají rodinu, i když asi už jo, mají tak se všichni sejdou skoro, všichni no, to pěkně tam pohromadě. To je bezvadný. Super. Tak vám moc děkuji, paní Andreo. Jo, nemáte prosím za to, mějte se, naschledanou. Kupte si tričko. Co? Já se zkusím polepšit. Nevím, jestli to ještě letos stihnu, jestli, protože každý rok je jiná barva. A jo, takhle, aha. Letos ještě stihnu tu edici, ale já se polepším. Zkuste určitě to, ať prostě někam patříte, však víte, jak to je. Člověk určitě má někam patřit. Tak dobře, jo, mějte se krásně, moc vám děkuji, mějte se hezky, naschledanou.